Dobrý večer. V Česku se otepluje a tak víkendové dny by mohly připomínat dokonce i jaro. Ještě do té doby je před námi ale dost deště a do té doby budeme také muset hlídat řeky, ve kterých stoupá hladina. Úslava, Prádle a také Novém, že ve Stříbře dosáhly třetího stupně povodňové aktivity. Řek, kde je druhý stupeň povodňové aktivity, už je opravdu hodně a když se podíváme ještě na mapu, je vidět, že jsou rozmístěny výhradně v Čechách a především v západní polovině jsou ty žluté, tedy druhé stupně povodňové aktivity. Červené jsou samozřejmě trojky a zelené místa s prvním stupněm povodňové aktivity. No a tady už vidíme, kde prší. Srážky se vyskytovaly v odpoledních hodinách hlavně v jihozápadní části Čech. Teď se přesunuly směrem na východ, na Moravu a do Slezska, ale tam srážkové pásmo slábne. Neznamená to ale, že přestane pršet úplně. V noci i zítra během dopoledne ještě čekáme občasný déšť a tak výstraha Českého hydrometeorologického ústavu zůstává v platnosti. Plzeňský, Ústecký kraj možnost povodňového ohrožení, tedy dosažení třetích stupňů povodňové aktivity. Dvojky a jedničky mohou být prakticky všude v Čechách a také na Vysočině. Krátce teplota tlaka srážky ze 13. hodiny. Vidíte, že teplota vystupovala vysoko, na některých místech se přiblížila k 8 stupňům Celsia a další dny budou ještě teplejší. Tady je vidět oblačnost, která se přesouvá i přes Českou republiku dál směrem na východ. Přichází téměř od západu nebo maličko severozápadu a tak trochu se vlní. Celý ten oblačný pás tedy má zvláštně zvlněný charakter a my se můžeme ocitnout v teplém vzduchu, který se dostane do České republiky zítra ze západu až jihozápadu. Uvidíme to i v tlakovém poli a také srážkové pásmo, které se přes Českou republiku v noci na zítřek bude přesouvat, je na tomto modelu docela dobře patrné. Stále je zřejmé, že srážky se častěji budou vyskytovat na západě, jihozápadě České republiky. No a srážky nad západní Evropou budou také docela trvalého charakteru. My ale postupně čekáme přechod k proměnlivé oblačnosti zítra v odpoledních hodinách a v sobotu a v neděli by mělo pršet výrazně méně. Neznamená to ale, že se ochladí, dny zůstanou teplé a v některých místech budou dokonce slunečné. K tomu se dostaneme za chviličku. Teď je tu detailní model střední Evropy a na něm je dobře vidět, že zítra odpoledne by mělo ubývat jak srážek, tak oblačnosti. V sobotu potom čekáme oblačnost studené fronty, která se ale nad Českem bude rozpadat, takže její srážky už by neměly být tak vydatné. Přesto i tu budeme samozřejmě muset hlídat. Zítřejší ranní teploty vysoké, 7 až 3 stupně Celsia a na obloze bude převládat zataženo. K tomu se občas bude vyskytovat déšť, častěji na západě než na východě republiky, ale může se objevit prakticky všude. Západní vítr 3 až 7 metrů za sekundu. No a když se podíváme na zítřejší den, je vidět, že zpočátku bude ještě převládat zataženo s občasným deštěm v Čechách, na Moravě i ve Slezsku, ale v Čechách se v průběhu odpoledních hodin budou objevovat trochu méně oblačnosti. Postupně oblačno a přechodně může být i polojasná obloha. Občasný déšť se ale ještě může čekat, nebude už ale v odpoledních hodinách tak častý. 7 až 11 odpolední maximální teploty a tání bude pokračovat i na horách. V tisíci metrech nadmořské výšky na horách čekáme maxima kolem 6 stupňů. Západ slunce zítra v 16:25. No a co nás čeká v dalších dnech? V sobotu jsem slíbila, že bude slunečněji, ale zpočátku ještě může být hodně oblačnosti. Zpočátku tedy zataženo až oblačno a k tomu ještě občasný déšť. Na horách, zejména v Jeseníkách a Beskydech, to mohou být na severovýchodě srážky smíšené nebo zpočátku dokonce sněhové. Postupně se ale i tam dostane déšť a postupně od západu budou srážky dál ustávat, takže v Čechách čekáme ten déšť jenom místy a postupně ho bude méně a méně. Jihozápadní, západní vítr ale zesílí 4 až 8 metrů za sekundu a nárazy může mít kolem 15. Maximální teploty mezi 5 a 9 stupni Celsia a v neděli dokonce 7 až 11. Na obloze bude převládat opět oblačno nebo polojasno, ale ráno se může vytvořit místy mlha nebo nízká oblačnost a ojediněle z ní může i mrholit. Spíš v ojedinělých případech se nízká oblačnost udrží do odpoledních hodin a pak by bylo chladněji. Častější to ale bude zřejmě v pondělí a v úterý. Od středy pak čekáme trochu změnu charakteru počasí a druhá polovina příštího týdne by se měla vrátit k jeho zimnímu charakteru. Přeju vám dobrý večer.